Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska se vracíme zpět na hřiště, takže vám z začátku vysvětlím, co se vůbec bude dít. Byl jsem pozvaný Českou fotbalovou asociací hráčů, abych se přijel podívat na turnaj a zároveň, aby mi trochu vysvětlili, jak to celý funguje například, když klub hráčům neplatí mzdu, nebo jak si hráči hledají nový angažmá, když jim třeba skončí smlouva. Celou akci podpořili i takové legendy jako Vladimír Šmicer nebo Jaromír Blažek. Každopádně více o podobných problémech, když třeba klub neplatí a tak dále, tak si vysvětlíme na konci videa, respektive více vám to přiblížím. Ale teďka jenom ve zkratce, jedná se o profesionální fotbalisty, kterým většinou skončila smlouva, takže si hledají nové angažmá. No a kdo jiný by je mohl vyzkoušet než já, že jo? Před challenge jsem klukům samozřejmě vysvětlil, aby se snažili, protože fotbaloví agenti samozřejmě sledují videa ze hřiště, takže je tu jich velká šance, ale teď už do skeců a pojďme na samotnou challenge. OK, tak jsme na hřišti a jdeme si zkusit, kdo trefí břevno. Máme každý 3 pokusy a ten, kdo to netrefí, tak bude kopaný do zadku. Z malého vápna se kluci báli, tak to posuneme na penaltu. To je celý. V tomhle momentě jsme teda dokončili první část, všichni jsme měli 3 pokusy
A ten, kdo dal břevno, tak už do dalšího kola vůbec nepokračoval. Ale ten, kdo nedal, což jsem byl i já bohužel, tak jsme pokračovali s tím, že jsme vždycky měli každý jeden pokus. A v momentě, kdy někdo už trefil břevno, tak zase dál nepokračoval. A hráli jsme až do té doby, než někdo finálně teda prohrál. Joška prohrál. Nemenuje se Joška? Jmenuje se Joška. Joška prohrál a kromě toho, že jsem tady kluci sněl, tak chtějí trochu znepříjemnit zápas, takže jdem ho nakopat. Na YouTube chtějí vidět tvoji krásnou zadnici. Adeta, který si spletl soutěž a chtěl ještě jednou to břevno. Nakonec. Táhni to, pojď.
No tak nevím, kdo tohle řekl, ale toho týpka bezesporu čeká ještě legendární kariéra. No jasně, teď si určitě říkáte, kam jsem to kopnul, to zase bylo kecu, ale vemte si to z té druhé stránky, jo. Představte si, že já jsem moc dobře věděl, že to video budu stříhat já. Týpek chudák prohrál, čeká na smlouvu, tak přece ho ještě nebudu trefovat, ne, před zápasem, prostě životní zápas, takže celý to bylo vlastně jako ukázka toho, že jsem ho chtěl v jeho budoucí kariéře samozřejmě podpořit a kvůli tomu jsem ho netrefil. V opačném případě, kdyby samozřejmě nehrál zápas, tak nikdo určitě nepochybuje, že bych ho trefil, že jo, zamířil bych a žádný problém. Challenge máme za sebou, takže pokud se ti líbila, určitě nám hoď odběr, nezapomeň ani na zvoneček, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. A pokud chceš, aby příští týden vyšla challenge s Lukášem Váchou, tak dej ještě like na tohle video. Abych se ještě vrátil trochu k tomu, co jsem sliboval na začátku, tak jsem byl pozvaný Českou asociací fotbalových hráčů, která pomáhá vlastně fotbalistům. Jednak v momentě, kdy máte smlouvu v nějakém klubu, který vám ale nepatří, tak se můžete obrátit na tuhle asociaci a oni vám pomůžou. Stejně tak se na ně můžete obrátit v momentě, kdy nemáte klub a oni vám pomohou ho najít. Neznamená to tak, že jim zavoláte a oni vám přijdou se smlouvou, ale slouží k tomu několikadenní letní kemp, během kterého kluci hráli několik přátelských zápasů a celý kemp právě vyvrcholil turnajem, na který jsem byl pozvaný a Češi ho dokonce vyhráli. By the way, ve finále porazili Španělsko, takže vůbec špatný výkon. Jinak co se týče celkový práce, tak já jsem zvýraznil tyhle dvě možnosti, protože jsou nejčastější. Ale rozlet asociace je mnohem větší. Každopádně tenhle rok nebylo příliš času na promo, ale vzhledem k tomu, že jsem si letošní účast užil, a zároveň jsem dostal zpětnou vazbu, že jsou naopak oni spokojení se mnou, tak příští rok určitě vymyslíme ještě něco většího, bude to zajímavější a bude více času na to, abyste se o samotném turnaji dozvěděli dříve a mohli jste se taky dorazit podívat. Na závěr bych chtěl ještě poděkovat České asociaci fotbalových hráčů za projevenou důvěru, rychlou domluvu na podmínkách a zároveň za profesionální přístup. Pro dnešek se s váma loučím, tak se klasicky mějte přesně tak, jak chcete a budu se na vás těšit zase zítra. By the way, nezapomeň na ten like, jo, ať vyjde brzo video s Lukášem Váchou. Zatím ahoj, ahoj.